Takže ahoj, všechny vás tu vítám opět u dalšího videa ze hry Conan Exiles a dneska se podíváme na pár věcí. Například nově si můžete dělat ve hře golemy. To vám za chvilku ukážu, jenom teda musím tady zkusit. Jsem teď jako před chvilkou ulovil otroka jednoho a dám si ho sem takhle. Tak. Tady ale bude docela vtipný to, že on je vlastně teďko jako taková moje oběť, jo, a to, co se tady asi děje, úplně není zrovna to, co byste tady chtěli jako provést, jo. Každopádně já vám to ukážu, co to udělá. Asi to nebude možná úplně příjemný takhle na videu, ale tak co, je to jenom hra, že jo. No vydá. Tak tady máme krev z něho. Tak si asi přemýšlím, jestli teda... Počkat, já tady ale... Ne, sakra! No, hurá. Počkat, je to vůbec... Water? Jo, je to water, je to water. Počkejte, já právě ale přemýšlím, že bych si to nějak ale zakonzervoval, tu vodu. Teďka ale vůbec netuším, kde já mám právě to sklo, víte, tak já se rovnou podívám po skle. Jo a vidíte, každopádně nechci zase, abych měl tady nějaký to nedorozumění s tím, že jsem zase zapomněl to vypnout nesmrtelnost. Jo, já jsem si tady schválně připravil ten admin panel. Koukám, God mode je vyplay, cloak je taky vyplay, koukám, že je tady všechno vyplý a chůze na normál. Paráda. Tak a takhle to teďko musí zůstat, nechci tam tu nesmrtelnost už vidět. Ne, teda jako ne, že bych to nějak to, ale víte jak, prostě zapomněl jsem si ji prostě vypnout, no. Ačkat, ale tady, já ještě teda radši musím podívat, já zase, jak jsem tady chvíli nehrál, tak já jsem zapomněl, v jakém stole jsem nechal ty krystaly. Tady mám, ano, mám tady hromadu toho, tý ocely, ale to je proto, že jsem předtím tady hrál v těch předchozích dílech, jak jsem byl u těch otrokářů a tam jsem ji prostě našel. Nebo ne našel, tam jsem si koupil takovej, víte co, a z toho se, ano, takovej ten batoh a z toho batohu jsem to získal. Já toho tady asi udělám víc, těch lahviček, protože v příštích dílech bych chtěl právě získávat hodně ty otroky. A já právě teďko ale si nejsem jistý, co se vlastně tady nachází, protože, jak jste si všimli, tak kousek tadyhle ode mě, někde tady, možná i někde dál, se nachází takovej průh, jo, tamhle to vidíte. A já právě netuším, co tam je, jo. Tak já se tam pak asi půjdu podívat. No a přemýšlím, že se asi rovnou taky podívám. Sakra, ne, Fko. Se taky musím podívat, kde se můžu naučit ty výroby těch golemů, jestli to teda vůbec jde, samozřejmě. Já se pak samozřejmě ještě v dalších dílech zkusím podívat právě na nějaká videa. Tady je kompanion, koukám. Je, ale ona je noc zase. Já moc nechci, aby byla noc. Protože mě to jako moc nebaví chodit furt někam,
někam v noci. Tak. Máme teda nový item. No, tablet se mi bude nabíjet pomalu, ale tak jsem rád, že tak jsem aspoň rád, že si neužírá procenta, protože předtím třeba tam byly problémy, že si užíral procenta. Tak, to máme teda krev. Tady si mi dělá tenhle ten otrok, to ještě chvíli bude trvat. A toho pak přemýšlím, že tohohle kouzelníka buď dám sem, anebo ho dám semhle. Ale tady koukám, asi ho nemůžu dát, protože tady nemá ten, tady ten Sacrifial Stone teda nemám ten pro toho otroka. Takže bohužel. Ale sem to jde dát, otroka. A ano, tady nevím, jestli jsem to už říkal, možná jsem to i říkal, nevím už přesně. Ale tady si můžete dát nějakou vaši zbraň a tady ještě jinou zbraň. A ta vaše zbraň, co bude tady, se objeví pak tady, ale bude jako transmogovaná. A to je právě to, co je pro mě velice super. Já přemýšlím právě, že bych jí tam někdy třeba využil. No. Nějaký ten transmog, přece jenom nevím, jestli to ale funguje i pro zbroje, možná že jo. Netuším. Každopádně, já jsem hrozný s tím každopádně, sorry. Ale prostě, co je tady to? Island Barber. Aha. To už ani nevím, že jsem získal. Tady to už vůbec nevím, že jsem získal. Ale je možný, že jsem asi někde ve starších videích byl, si to tam jenom prohlídnou, když jsem trošku byl za kamerou, možná jsem to už i říkal v nějakém videu, nevzpomenu si zase. Ale kolik mám těch knowledge? Available mám 2 knowledge, tak to není moc teda. A tady nic moc není. Mám tady něco v sorcery, tady jsou kouzla, ancestral, hele, co tady je, tohleto? Aha. Teďko netuším, co jsem to sklikl, ale OK. Tak to je asi jasný. Moc toho tady není teda, ale... A tak co, tak já mám... Já jsem si stejně říkal, že když bych pak nešetřil furt jenom na nějakých blbinách, tak bych pak dokoupil i nějaký ty datáče. Musím jenom zase trošku šetřit. Teďko ale teda ale moc šetření asi nebude, protože je předfestákový období. Takže chci zase pak jít na festák někdy. A ještě do toho jsem si říkal, že bych pak zkusil jít na nějakou bitvu. Protože mě hrozně líbí jedna bitva právě. A uvidím, jestli tam bude možnost jet právě. Každopádně přátelé, užívejte si toho, že mám tu novou grafiku, já vím, já jsem to říkal už párkrát, jsem hrozně otravnej s tím, ale prostě víte jak, já jsem prostě nadšenej, že ji tam mám a hlavně, že si konečně pořádně zahraju, hlavně teda, i když je to jenom prostě postarší grafika, tak jsem stále furt rád, že mám aspoň něco, ať si můžu pořádně zahrát. Jo, tady bych docela nerad, umřel. Víte co, dáme si slib, že teďko nebudu ode dneška mluvit vůbec o té grafice, přece jenom už jí mám, tak přece by bylo docela trapný o tom furt mluvit. Tak, trošku si to tady proběhnem, já vůbec netuším právě co kde je, jo. A hlavně mě strašně zajímá tamto světlo, jo, co tam prostě září, jo, nahoře. Tady to vidíte. Tak se tam jdeme kouknout. Tady tomu místu bych se radši vyhnul, protože víte jak, ono tam je, tam se právě nacházejí ty pavouci, a to já úplně nechci, já přece jenom mám u sebe hrozně moc věcí. Tak by taky asi nebylo úplně nejlepší umřít teď.
A vidíte, já si pak ale ty knowledge body budu chtít dávat do toho. Do lahviček léčivých, protože lepší léčivky se hodí vždycky. Zdá se mi to, nebo tamhle bude asi nějaký boss fight? Teďko upřímně nevím, do čeho jsem dával ty body. Ale minimálně jsem, já se radši podívám, protože já vím, že jsem do něčeho, tady to hodně dávám do těch expertise, protože tady pak chci mít ten Beast of Burden, že pak budu moct běhat plnou rychlostí, i když budu extrémně přetížený. Z toho důvodu ale chci taky se ještě abych se docela rád učil právě nějaký to střílení, a já jako ale vůbec nevím, do čeho jsem to měl dávat. Ale nebo bych to dával radši do síly, protože pak to bude víc férový. Přece jenom hraju ve světě barbarů za barbara, tak jako co. No, tak to není vyřešený moc hezky. Ach jo. Já to asi budu muset oběhnout normálně. Ano jo, ještěrko. To vydá slowly charging a najednou se to nabilo na 47%, při chvilku tam bylo 49%. Před chvilkou tam bylo 39, to je dobrý. Kurva, to nechci, sakra. A tady jsou zase ty štěrky do prčic. Nechceš mě taky nechat ty potvoro jedna? Je, tady je savana. Ne, kurva. Dá se vůbec tomu vystřelenému jedu nějak vyhnout? Já myslím, že ne. Jo, teď se mi to maličko kouclo. Ale co jsem to chtěl, jo, vidíte lidi. Na chviličku to pauznu, nebo jenom jako, já to pak vystřihnu samozřejmě, ale já jenom jdu vedle do koupelny vypnout trák, hned jsem tu.
Tak jo, jsem zpátky, přátelé, tak můžeme asi zase, můžeme to asi zase i trošku by proskoumávat pěkně na výzvědy. A mě teda bych docela byl rád, aby ty nikdy nebyla nějaká kočka. No, koukneme, co tam je, jo. Možný je, že tam bude boss fight a hnedka zase poletím zpátky, tak... Ale chci se jenom podívat. Sakra. Tohle to nějak neznám. Počkat, co? Tak moment, jsou to přátelé nebo nepřátelé? Tak co, jste kámoši nebo nekámoši? Ale to je, tak to jsou kytáni. Aha, tak to jsou kamarádi, tak to jo. Tak se kouknem, co tam máme tady novýho. Takže zase supply materials for five, ta, jakože za pět těch ancient obolus, ok. To je super, co prodáváš ty? Eye of Khan for 20, ty vole, 20, ne kurva, kecám. Ty vole, jak je to anglicky 15. Já jsem to dřív věděl, teďko to nevím najednou. Fifteen, myslím. Pak je 50, to je jako... To je jakože 50, myslím. Jo. No dobrý, to je jenom, aby se mi to nepletlo. Tak trošku to tady zase prozkoumáme a já teda pak asi po prozkoumání téhle lokace to tady asi přeruším to natáčení tohohle dílu a budeme pokračovat pak zase jindy a jinde. A nebo ne jinde, ale spíš jakože budu asi někde to trošku takhle trošku taky pochodovat a procházet mapu. Aha, jsou zase nějaký věci. Tak vy tady toho koukám, chlapci, moc nemáte, ale jako těší mě, že tady máte takovejhle pořádnej flák masa, ty vodo, to já normálně sežrat a... To já normálně sežrat, ty vole, a cvičit, tak jsem za chvilku jak Herkules. A co seš začtej? Learn emote, learn acolyte set. Aha, tak tady se asi můžu naučit věřit v seta, nebo něco takového. Set a set je had, pokud se nepletu. Co děláš ty? To já si koukám, ta holčina je koukám nějaká asi oběť, jestli se nepletu. Tady jsou se fightři. Jo, tady pak později se můžu tím zabíjením těch kouzelníků a to se pak můžu později naučit teleportace. Co je tohle? Ignite? Co to vůbec chce? Blood Crystal, no tak to je skvělý, no. Ale počkat. Transporter Stone. Jo, tak... To se pak zase musím... Někde zkusit naučit, no. Jen problém je, že já vůbec netuším, kde. Co děláš ty? Black Blood Hatchet. Hele, to by mohlo být dobrý. Tady jsou zase otroci. Obhidian Mage's Catch. Aha. Co děláš ty? Aha. To je taky něco jiného, to taky vůbec neznám. A tady už asi pak myslím, že nic moc nebude. Tady teda aspoň nic nevědím. Tady to, co je tohle, je to aspoň vůbec na ty golemy? Nevypadá to. Nebo možný to je, že to je na ty golemy, ale teďko netuším. Co děláš ty? To je fighter. Fighter, který vypadá jako šaolinský mnich. Fighter, ty seš kdo vůbec? Hele, learn golem konstruktor. Vydá.
Naučili jsme se asi vyrábět golemy. Ty vodo, tak to jsem vůbec nečekal, že se zrovna tady naučím vyrábět golemy. No tak lidi, tak já vám to ukážu na mapě, ať teda máte aspoň něco, jo. Tentokrát žádný nedorozumění nebylo, to jsem velice rád. A dokonce jsme zkusili i zabít otroka kvůli jeho krvi. Tak, když jste tady, jak tady máte můj barák, tak tady pak proběhnete dolů zase, tady to celý proběhnete, tady vy tady někde prolezete, nebo někde vyšplháte, možná vylezete sem. A tady takhle prolezete tou průrvou až někam takhle semhle nahoru. A tady pak takhle nahoře objevíte takovýhleho chlápka. Ne, nebouchej do něj. Tady toho Master Carver Huang. A ten vás naučí tohle z toho. Schválně se radši podívám, jestli nekecal, jo. Protože mě fakt strašně zajímá, jestli jsem se to opravdu naučil. A nebo jestli je to nějaká blbost, jako vždycky. Počkat, co? Jo, aha, moment. Moment. Workbench, počkat, co? Tak. A tady to se postaví konstruktor Hammer, OK. Takže v tomhletom workbenchi si vyrobíme tenhle ten station a tam pak můžeme mít ty golemy, tak paráda. Tak já se asi lidi vrátím zpátky k sobě domů. A aspoň takhle za kamerou, anebo víte co, další díl natočím ještě teď hned. Ať teda vás o nic nepřipravím, teďko je to přece jenom taková nádhera, tyjo, takový krásný věci se nám tady stávají v tom. Takže znova, tady je chlap, Master Carver Huang, a nachází se tady, jak je ten Mac Camoses Spire. Takže když tady máte takhle vedle tenhle ten flag, tak kousíček vpravo, tady je ten můj player, a tady pak máte Mac Camoses Spire. Je to hnedka u savany, jo, objevíte to tadyhle s tímhletím pruhem. Tak se mějte pěkně a zase se na vás budu těšit příště. Mějte se. Čauko.